tak dobrý večer. Měli jsme druhé utkání druhého kola krajské ligy. Přijelo Milevsko B, tým, který hraje, posílili, mají tam šikovný kluky. Dost týmů je poznal už, že s nimi to není žádná sranda. Takže jsme věděli, do čeho jdeme. Že to opět nebude nic jednoduchýho. První třetina. Prodávali jsme 1-0. Hokej, jako dneska i celkově, když to shrnu, tak jako na koukání to nějak extra nebylo. Ale jako bylo to hodně bojovný. V začátku byl takový, oba dva soupeři se hledali. My jsme pak vyrovnali na 1-1. Přelíval se to ze strany na stranu, už to začalo trošku jezdit, ty týmy, a bohužel jsme zase dostali branku, nedošli jsme do vedení, naštěstí jsme vyrovnali na 2-2. Šli jsme do druhé třetiny s tím, že druhá třetina nám letos mimo jednou utkání vůbec nejde. Takže ta třetina byla obou straně opět bojovná, brusilo se, bylo to, bych řekl, vyrovnané utkání. Přežili jsme to bylo to po dvou třetinách 4-4. S Lukem jsme to do třetí třetiny hesli, že dneska už to musíme urvat za každou cenu a se děje, co se děje. Kluci se pak chytli za ten čumák, to bylo vidět. Dali jsme dvě branky, Bohužel jsme poslední 3 minuty dokonce byli ve 3 lidech. S tím výkonem jsme to ubránili kluků. A tam už Milevsko to zkoušelo hrát v 6 lidech. Milevsko zkoušelo, měli jsme tam dvakrát mohli do prázdné brány, ale přední jsme nedali, ale za pámu jsme to urvali. Chtěl bych klukům strašně moc poděkovat s Luky. Dneska to jelo fakt ukrutný bomby dneska byly. A zítra je ples hokejový, jdeme si to tam užít a doufám, že to odstartujeme teď a bude se nám už jenom dařit. Ty kluci to potřebovali vyhrát, takhle. Nebylo to nějak na pole utkání, ale tak krátka. Body jsou doma, to je důležitý a příště jdeme na hlubokou a jdeme už nějaký taky trošku bez toho tlaku. Myslím, že teď klukům věříme, že se to v nich zlomí trošku jak by to řekl, takový to zklamání z té sezóny a snad to půjde. Takže přeju hezký večer a na zdraví. Dejte si za nás za Vimperk.